Akce ke stému výročí vzniku republiky probíhají letos po celé zemi. Ani tady v Dolních Habarticích na oslavu tohoto výročí nezapomněli. A přistoupili k tomu velice originálně. Oslavu spojili s křtem obecní kroniky. O úvod se postaral starosta obce Petr Petrovický. Já vás tady vítám jménem svým i jménem všech zastupitelů obce Dolní Habartice. Pro dnešní den jsme si připravili mimořádnou událost, a to je křest historické kroniky obce Dolní Habartice. Začalo se krátce po čtvrté odpolední a samotný křest provázel doprovodný program. Pro děti tady byl připravený kolotoč, nebo chcete-li, létající labutě. Pohled z labutí sice nebyl jako z vysokozdvižné plošiny, která tady byla přednedávnem, ale zážitek to určitě pro malé byl. Kdo rád skotačí, mohl se tu vydovádět do sytosti na trampolíně. Ty tady byly hned ve čtyřech provedeních, aby se dostalo na každého. Co tady ale bylo novinkou, byla pouťová střelnice. Vystřelit růži v pouťové střelnici, to je sen každého kluka, a tak se střílelo o 106. Střílalo se také na válečky, tady to chtělo taktiku. Úspěšnost byla řekněme 50%. K poslechu a dobré náladě hrála skupina Garance. Na pátou hodinu odpolední byl připraven hlavní bod programu. Tím byl samotný křest kroniky obce Dolní Habartice. Ujal se ho starosta obce společně s místostarostou. Při krátkém představení kroniky jsme se dozvěděli, že kronika pojednává o době samotného vzniku obce až do doby obsazení Československa hitlerovským Německem v roce 1939. Psal ji místní učitel a o její překlad nejprve z kurentu do němčiny a poté z němčiny do češtiny se postarala Ellen Výchová. Té na pódiu osobně poděkoval starosta a poté už kroniku skrápělo šampaňské. Křtil ji místostarosta obce. Čerstvě pokřtěná kronika byla následně prodávána za pouhých 130 korun, což byla podle starosty cena pouhého tisku knihy. Zájem o ní byl obrovský. Hned v zápětí se u prodejního stánku tvořila fronta. Není divu, kdo by se nechtěl dozvědět o minulosti své obce, nebo například také svého domu a podobně. K pořádnému veselí patří také vychlazené pivo a dobře opečená klobása. Obojího tady bylo dostatek a tak tatínkové nestrádali. Váženým hostem slavnostního odpoledne byl Standa Hložek. Ten vystoupil se svými známými písničkami, které si s ním řada lidí notovala. Končilo se se soumrakem, kdy se pomalu zaplnil i pomyslný taneční parket na hřišti před pódiem. Počasí organizátorům vyšlo a kronika, která v tento den oficiálně znovu spatřila světlo světa, si tuto oslavu zcela určitě zasloužila. Pohodě,